Vyskytuje se v horských oblastech Evropy, včetně Balkánu a Malé Asii. V České republice na Českokamenicku a v Jeseníkách byl vysazen alpský podruh. Letní srst je žlutohnědá s tmavým hřbetním pruhem a světlou obličejovou maskou. Zimní srst je převážně hnědočerná až černá, světlá obličejová maska zůstává. Délka těla je 110 až 130 cm, ocas je dlouhý 3 až 4 cm, výška v kohoutku 75 až 85 cm. Hmotnost samce 35 až 50 kg, kamzice o něco menší 30 až 40. Obě pohlaví trvale nosí na hlavě háčkovitě zahnuté růžky, které stále přirůstají, přičemž se na nich tvoří takzvané roční vruby. Typickým prostředím jsou vysokohorské skalnaté oblasti, kde se pase na přízemní vegetaci alpínských luk a polí. Na pastvu vychází ve dne a řídí se hlavně zrakem a sluchem. Při zjištění nebezpečí vyráží varovný ostrý hvist. V zimě sestupuje do pásma lesů. V České republice žije celoročně v lese. Kamzice s mladými jedinci vytvářejí samostatné tlupy, staří kamzici žijí osamělé. Dříve probíhá od listopadu do prosince a kamzici mezi sebou svádějí boje o nadvládu nad tlupou kamzic. Kamzice je březí 25 až 27 týdnů, na klané jedno, zřídkají dvě kamzičata. Mláďata jsou schopna nasledovat matku od prvního dne po narození. Pohlavně dospívají v druhém roce života.